Připravím pro vás video, které bude pojednávat o tom, jak zvládat náročnější dny, ve kterých umí udeřit úzkost, vnitřní napětí, nauzea až pocity na zvracení. A dnešní malá ukázka je jen připomínkou toho, že když jste na tom psychicky o něco hůř než obvykle, cítíte se sami. Věřte mi, není to tak. Mezi námi je mnoho spřízněných duší, které nás mají rádi a pomáhají nám, byť na neviditelné úrovni. Máme kolem sebe hodně podpory, přitom si to v těch náročných dnech nemusíme vůbec uvědomovat. Mně pomáhá se vždycky říct, nic netrvá věčně, jednou to skončí. Každá temnota jednou musí pominout a po každé noci musí přijít svítání. Promiňte mi tu neodbornou exkurzi do poezie. Tím chci říct, nevzdávejte to a vydržte.